Zdravím vás z redakce magazínu Patriot, kde pro vás natáčíme podcast Počuní. Já jsem Jarek Baďura, šéf redaktor Patriotu a mým dnešním hostem je Tomáš Buchvaldek, zakladatel společnosti Patrioti MSK. Ahoj Tome. Ahoj a dobrý den. Tome, co to, co to dneska jsou Patrioti MSK? Já si pamatuju, když jsem se o vás dozvěděl, doslechl poprvé někdy před sedmi lety, možná už i víc, tak jsem vás vnímal jako partu lidí, která... Eh, kterým záleží na tom, aby se náš kraj rozvíjel, aby mladé, chytré, perspektivní mozky neodcházely do Prahy a jinam do světa, ale pokud možno zůstávaly tady, anebo aby odešly a vrátili se, aby se tady rozvíjelo dobré podnikání. Dělali jste, vlastně začali jste dělat konference nebo setkání, kde se tyto lidé potkávali, vodili se tam řečníky, kteří byli zajímaví a mohli jim dát své zkušenosti. Kdo to jsou dneska patrioti MSK? Jak se to proměnilo, ta vaše činnost za tu dobu? Tak jenom bych uvedl, že nejsme společnost, ale spolek, takže jsme neziskovka. A vlastně, jak si řekl na začátku, tak už je to zhruba no, víc jak asi 10 let, kdy já jsem vždycky říkal, my jsme takové ti proaktivní blbci. To znamená, my na vysoké škole už jsme, krom toho, že jsme studovali, jsme dělali něco navíc, tak jsme chodili do neziskovky ISE, kde právě jsme říkali, prostě jdeme, jdeme dělat něco navíc, aby jsme se co naučili, a aby jsme měli nějaký dopad na společnost a hodně jsme to v té době žrali, tak prostě jsme byli tím unešení. No a potom, jak jsme skončili ve škole i v té neziskovce, protože to je pro studenty, tak jsme se rozhodli, že chceme podnikat a do toho protože podnikání taky vnímáme, že není jenom o vydělání peníze, a máme nějaký přesah, tak jsme založili i tuto neziskovku, protože vlastně už před 10-11 lety, když jsme začínali, tak neexistovala platforma nikde, kde bychom se mohli normálně setkat s některými úspěšnými lidmi tady v našem regionu, aby nám poradili, nazdílili své zkušenosti v oblasti toho, toho podnikání, tak jsme vlastně i s tímto cílem tohoto založili. A taky proto, že věříme, že když se bude dařit podnikání podnikavým lidem v našem regionu, tak tady budeme moci generovat i zajímavé pracovní místa s vysokou přidanou hodnotou a tím pádem všechny ty naše kamarády, kteří zdrhli do Prahy, budeme moci lákat zpátky třeba, a nebo i ze světa. Takže to věříme, že to je ta naš, naše cesta, jak posunout ten náš kraj, který máme rádi a který chceme Tady nějakým způsobem obohatit nebo nějak přispět k jeho jemu, k jemu rozvoji. Vlastně. Víš, já na, na vás vždycky myslím, na, na tu vaši práci, na to, co děláte, když jsou nová data o tom, kolik lidí zase se odstěhovalo z našeho kraje a ona nejsou nějak extra příznivější. Opravdu dáty... jsme v plusu. Fakt, tak to je super. Myslím, že to na 13 000 lidí v plusu. Samozřejmě to je, jako je způsobeno tou celkovou situaci ve světě, ano. Migrací a podobně. Tak, tak, jo, ale poprvé jsme v plusu, takže jako taková naděje tady snad je, ale ten trend je jako blbý a je blbý nejenom tady v regionu, ale celkově hlavně tím, jak stárneme všichni. Jo. Já jsem si ale nikdy nevšiml, že ty by se jako z toho kácel nebo chtěl to zavídat tady tu vaši činnost, že si vždycky říkal, že to není jako, že to nestojí na tom, kolik lidí odejde a kolik přijde a na nějakých statistikách. E ta vaše práce pro to, aby se lidé združovali, aby si předávali informace, předávali zkušenosti, ta nese úplně jiné ovoce jak ty to vidíš? Co, co, ty považuješ za nejdůležitější v tom, co děláte? Tak já si tady na tom hodně cením takový ten spíš i komunitní život, protože já jsem měl taky tu možnost být rok v Praze, vlastně jak jsem byl v té neziskovce, tak jsem tam byl na té národní centrále a opravdu třeba v té Praze, a říkal to svého času i pan Buxa, když u nás vystupoval, jo? v té, jsme se opravdu ptali, proč jsem začal s tím podnikáním v Praze? A on mi řekl, no Tomášku, víte, v tom Praze by bylo jenom číslo. Jo? Tady ho všichni znají, ví o něm, dokonce pošta uh, se mu přizpůsobila, že v jeho firmě zavedla nějakou, ně, nějaký mini-office, kde vlastně ty balíky přes ně mohlo vydávat, že mu tady víc šli na ruku, protože mu fandili a chtěli, ať to rozjede tady a mi přijde, že opravdu tady nesme začali, tak vlastně zjistili jsme, do koho ještě známe, neznáme, je to mnohem víc takový ten komunitnější život a je příjemné, když třeba my jsme měli s manželkou svatbu a vzali jsme jenom telefon, ovali 10 lidí a my jsme o toho svatbu, že? Mm. Takže v tom já vnímám jako tu vyšší příjemnou hodnotu, že nejenom jako dělat s někým biznis, ale dělat s někým, koho znáte a s kterým máte dobrý vztah. Vlastně Řekl bych, že to propojování, že to je vaše druhé jméno, vlastně to je, je vaše práce, co děláte v Patriot MSK. A e, i ta setkání, o, které, o o jednom z nich se budeme bavit, o, o tom nejdůležitějším letošním za chvíli, i ta setkání bývají, bývají protchnuta tím, že se zkrátka ti lidé mohou potkat, mohou si vyměnit nejenom vizitky, ale i třeba pár slovů dobré gastronomie, která tam vždycky je, mohou si vyslechnout příběhy inspirativních řečníků, co si vlastně za tu dobu těch už mnoha, mnoha setkání. Co se dozvěděl o podnikatelském prostředí v Ostravě a o lidech, kteří chtějí podnikat v Ostravě? No, v prvé řadě, že to není tak špatné, jak si řada lidí myslí. Že opravdu i to jsou zajímavé firmy, zajímaví lidé, e, jenom prostě potřeba trošku rozčeřit takovou tu, jak se říká, ta blbá nálada, Protože, a myslím, že se to poslední dobou i daří, že už to, nejsme tak vnímání, že tady je konec světa a tady už nic, jo? nebo že jsme to Jižní Polsko, jak někteří říkají a tak, že to není tak úplně špatné tady. Takže to si myslím, že se daří trošku bortit. No a opravdu jako je to o tom setkávání a jsem rád, že čím dál tím víc už to není o setkávání nejenom těch jako nových lidí, kteří ano, potkávají se tam i ti noví, ale čím dál tím víc se ti lidé, naši členové, kteří je teďka kolem 130, už víc znají a víc jako prohlubují ty vztahy a snažíme se dávat dohromady členy, kteří budou i hodnotově mít k sobě blízko. Že chcou, růst, chcou se posouvat, zároveň se nebojí sdílet. Teď jsme měli business klub, kde bylo přes 30 lidí a vzájemně si vyměňovali zkušenosti, jestli v oblasti toho, jestli si vzít nebo nevzít obchodníka do firmy, za jakých podmínek, jak to, jak to procesně nastavit. Takže věci, kdy ta otevřenost, upřímnost, sdílení, a nějaká snaha pomoct i tomu kraji, regionu tady je velká a dost, dost jako člověk odchází s takovým pozitivním duchu, že to potom přenáší dál i věříme do firmy na zaměstnance a na své dodavatele, zákazníky, takže to je to, co, co nás naplňuje. Mohl by si uvést nějaký příklad, kdy vám tohle přesně zafungovalo, kdy jste se známili na vašem setkání nebo na vašich business klubech nebo jiných setkáních dva podnikatele a vznikl z toho zajímavý biznis společný? Ježíš, toho celá řada, jako, určitě jich je spousta. Nicméně většinou to funguje tak, není to, že najednou se je potkají a hned to funguje, ale prostě, že o sobě ví a třeba, nevím, po roce, po dvou, po třech, tam třeba přeskočí ta jiskra v něčem, tak víme, že nevím, jestli to tak nejmenu, budu moci jmenovat, ale například jako někteří spolu začali podnikat, někteří i si na prodali část svých firm a tak, takže jako to se děje, ale není to to, že bychom na to úplně tlačili, že se to musí, ale ono je to přírodná součást. To hlavní, na co my chceme tlačit, je to podnikatelské vzdělání a to je to, co se ochytříme a nemusí to být jenom ti řečníci, ale navzájem a sami od sebe, protože každý má nějakou zkušenost, každý si něčím prošel, tak když se navzájem mezi tou svou expertizou nebo zkušeností ochytračíme, tak to je to, co nás posune. Takže my hlavně tlačíme na to podnikatelské vzdělání a ten networking je to taková příjemnou součástí, které prostě, je, když ti lidé jsou otevření, tak to ono to vznikne. Jo, ono to vznikne, kolikrát, že se to dozvídáme i zpětně, jo, že nevznikají jenom, jenom ty biznisové vztahy, ale vznikají i takové, bych to řekl, přátelské vztahy. Jo. Jsme se dozvěděli, že někteří začali kamarádi navštěvovat jako přátelé. Jo? A takže je to celá řada. No. Víš, kromě těch úspěšných story, které jsou samozřejmě vždycky lákavé a zajímavé a bližší se tím úspěchem, tak si myslím, že docela, docela hodně těm začínajícím podnikatelům můžou dát i ty, i ty prohrané šance a ty, ty, zkrátka ty, pro ně máte nějaký anglický název, mám pocit, to jsou ty eh, promarněné příležitosti nebo, chy, nebo prohory. V, jak jsou success stories, tak jsou fail stories. Nebo ano, ano. To jsme, to jsme měli třeba loni v Rejnetu, kde jsme měli jako jenom čistě na ty faily. A nebojí se oni říkat ty, ty, své prohody? Už myslíš, jsi, že už My dneska se dokáže otevřít? Že poslul, jako poslední tři, čtyři roky si myslím, že je to čím dál tím lepší a třeba teďka opravdu Sami se nám ozývají s tím, že mají ty kejsky, které jsou řešit a když máte tu kejsku, co chcete řešit, tak i musíte říct i to, co předtím bylo, co už jste zkoušeli, co se vám nepovedlo, takže to k tomu patří. Takže myslím, že ta doba se posouvá. Dříve to bylo takové, tak proč já bych měl někomu radit nebo někomu říkat něco? To může být ta... moje konkurence přece. No přesně, přesně, takže tak to bylo vnímáno, ale málo kdo si uvědomuje, že každá firma je vlastně unikát, jak každý člověk nikdy nepotká ten ulici dva stejné lidi a když dva, stejné, dva, stejní lidé dělají to stejné, není to to stejné, to často ze svého života víme a to je to samo u těch firm, jako máte dvě firmy, které dělají u vozovkách to stejné, ale není to to stejné. Nesetkáváš se s případy třeba i naivních, začínajících mladších podnikatelů, kteří si myslí, že když navštíví za rok čtyři obchodnické snídaně, jedno setkání Patriotu MSK, pak ještě nějaké dva business kluby, navnímají všechny ty příběhy a takové ty rady těch zkušených, že to bude stačit, že budou chytří už pak. Jako určitě, pořád takhle ještě takový, takový jsou. Jenom bych možná poupravil, my ne, necílíme na ty úplně začínající. Jo? My cílíme na ty, co už mají zaměstnance. Samozřejmě i ti začínající k nám se můžou přidat, ale primárně to jim nedá tolik, jak ty, kteří už nějakou dobu podnikají, mají nějaké lidi a chtějí budovat tu firmu, jako nechci být na volné noze, ale chcou budovat tu firmu, chci mít ty zaměstnance, chcou budovat ten systém, tak těm to dá mnohem více, než těm úplně na začátku. Jako, těm na začátku spíš jako doporučujeme různé programy, ať už Impact Hub nebo m takže ať si tam klidně zajdou. Můžu chodit na naše akce samozřejmě, ale mnohem víc jim to dá až ve chvíli, kdy prostě mají už něco za sebou. Až už jednak, tím pádem mají co sdílet a mají ty otázky, které my tam řešíme. Jo? Takže my třeba nejsme pro ty, co jsou one man show a kteří chcou být experti v nějaké jedné oblasti. Ten, to vzdělání podnikatelské je založené na tom, na tom, jak se tomu říká, takovém člověku T-profil. To znamená, že v něčem je odborník, ale v přesah má přes různé další oblasti a ty oblasti se prolínají těmi našimi členskými, obla... členskými akcemi. Takže máme akci na marketing, finance, HR, teďka filantropii se tam zařazujeme, jo, takové to, co všechno ten člověk, podnikatel by měl zvládat v tomhle No. Než se dostaneme k tomu setkání podzimnímu, připomeň ještě, jaké zajímavé osobnosti Uh, jste, jste, přivedli na vaše setkání dosud. Vím, že tam byli fakt hodně zajímavé podnikatelé, hodně zajímavé příběhy. To je těžko vypíchnout jenom pár, protože jako vlastně tím, že děláme tu, akci, tak já si plním takové ty, nechci říct sny, ale s kým jsem se chtěl potkat a pobavit. <hým> tak takže je to, to paradoxně jako dá nejvíc ta příprava. <hým> to je prostě naprosto úžasné. Takže z fleku, když mám vypálit, kdo mi co dal. Uh, někteří byli kontroverznější, někteří méně kontroverzní, tak uh, Třeba teďka poslední pan Baťka, už jenom kvůli toho Baťka, tak funguje na principech Baťi, neskutečný podnikatel 20. století, ke kterému bychom všichni měli zhlížet. Je za firmou Fosfa, možná ne všichni znají, ale ten příběh je neskutečný, jak tuhle firmu postavil na nohy, podle jakých principů je řídí, těch Baťovských, jo? a opravdu je to takový novodový Baťa. Potom bych mohl jmenovat ať už třeba pana Hadamčika, ten je možná kontroverznější, ale nicméně díky němu nám vnuknul myšlenku, jak pracovat s talenty u nás ve firmě, protože tam vyprávěl příběh, jak, jak vlastně vybudoval baroše pro baník a to on si vzal inspiraci, jak fungují v kluby v NHL, tak to dal do baníku. Takže to je zase taky zajímavý příběh, na který asi teď nemáme čas. Nebo můžu potom na pana Buxu, který mi dělal dlouhou dobu i vlastně mentora. Takže ten, když jsem vždycky přišel s nějakýma případovkama, co tak se u nás ve firmě stalo, kdo mi co řekl, a jak jsem zareagoval a viděl jsem to jako bezvýchodnou situaci, tak on vlastně třemi věty to úplně rozebral, podíval se na to jinak, takže to mě neskutečně posunulo. Ať už pan Morcínek, který nám taky dělal mentora, tak zase on má biznesové přemýšlení úplně neskutečné, i to marketingové jak on vede vlastně ty MMK, tak takhle bych mohl jmenovat asi, asi ještě dost dlouho. No. Kalo se ti, že jsi zalitoval, že jsi někoho pozval na někoho řečníka a on se potom třeba projevil v následujících letech tak, jak, jak, jak by si třeba úplně nepřál, nebo což tě třeba zklamalo. Nebo to byly vždycky sázky na, na, dobré, na dobrou jistotu? A takhle, jako samozřejmě, jako, jak jsem říkal, některé máme kontroverznější, co ono vystupovali. My jsme zvali z toho důvodu, že jsme chtěli vypíchnout tu část, kde si myslíme, že má co před ostatním. Jo? Takže jako uh, máte Jaromíra Jagra, když řeknu, a když se chcete učit hokej, tak asi vám má co předat, jo? ale když začne, když bude mluvit o, o, stolním tenise, tak asi moc ne. Jako, jo? Takže to jsme se snažili vždycky směřovat a myslím, že se nám to vždycky podařilo, že to, co jsme chtěli, aby tam zaznělo, tak to zaznělo. Jo, tak samozřejmě potom, ale neznamená, že se všemi, co v nás vystupovali, souhlasíme se vším. Jako, jo? Rozumím. Ale to ani nechceme soudit. My máme jedinou takovou podmínku, že ten člověk fakt jako nesmí být nikdy za nic stíhán, nebo něco, že by něco ukrál, nebo to, to, u nás fakt nesmí být tady toto. A pak jsou ti, kteří prostě. Někteří jdou víc, jako těm ostrým aloktům, a někteří ne. Jo, a to, že si na každém to necháme, ať každý člen si to přebere. Takže, že bych z někoho litoval, to rozhodně ne, protože dokázali jsme z každého vypíchnout to něco zajímavého, ale to taky zase neznamená, že s každým, kdo u nás vystupoval, souhlasím na 100%. Kdo bude vystupovat na tom nejbližším setkání, Řekni, kdy se koná a kdo tam bude? Tak, bude to 9. listopadu v Porubském pokladu. Rád bych vás tady všechny pozval, nicméně, nicméně už máme dva, mě, dva měsíce před jsme měli vyprodáno, takže teďka budeme dát náhrady za členské vstupné, když nějaký člen nám náhodou odpadne. Takže za to jsem moc rád, že vlastně takhle dopředu už máme plno. Kolik je kapacita toho pokladu, kolik máte vstupenek prodaných? Přes 400, tuším. No. Fakt? A z toho, když vezmu, že máme 130 členů, tak máme jenom 260 těch členských, potom vlastně někteří partneři, organizační tým a co šlo do e-shopu, tak to vlastně šlo celkem, celkem rychle. No. Takže, takže příště jsme v Ostrava na aréně? No, to je právě cesta, kterou asi zatím nechceme jít, že bychom byli čím dál tím větší a větší. Tím, jak chceme více prohlubovat ty naše komunitní vztahy, tak fakt ten poklad bych řekl, to je takový příjemný obývak, kde asi s těma známýma pokecáte. Teď tam budeme mít zase z velkou úspěchu i rumový bar, takže i to prostředí je připravené na to se si pěkně popovídá. Vaše afterparty jsou proslulé. Přesně, přesně tak. Takže jako my chceme razit tu komunit, ten komunitní charakter. Teďka během podzimu si budeme dělat i nějaký scoring těch našich členů, Jo, tak a tím, že my, vlastně my jsme neziskovkami nejsme finančně závislí na tom, jako, že my na to nepotřebujeme generovat nějaký, nějaké zisky a takhle, tak fakt si chceme i vybírat teďka a očesávat to od ty členy, kteří jsou nám blíž nebo dál hodnotově, a jednak hodnotově, jednak účastí. Takže my chceme členy, kteří na pravidelně na chci chodí a ještě hodnotově jsou nám blížší. Takže to je náš cíl teďka na naši 2 tři roky a Taky jsme že si gong nebo něco dál, ale to jsme zatím odsunuli, protože nejdříve chceme ještě podpořit tu komunitu a ale když už bychom si měli vybrat, tak už jsme se spíš dívali na tu filharmonii, jo, pokud se postaví, že to je tež takový obývák možná trošku větší. by bylo hezký, asi. Protože ten gong nám přijde, že je takový, takový, chladnější, takový konferenční. My potřebujeme takový, takový obýváček spíš, možná jenom větší a ta filharmonie, jak jsme viděli, pokud to teda se dostaví, tak to je něco, co by nás asi lákalo více do takového prostoru. Kdo bude vystupovat na vašem setkání listopadovém? No teďka, jak jsem říkal, že si plníme ty své sny, s kým se chci potkat, tak jsem moc rád, že naše pozvání přijal pan Václav Nová, kde před deseti lety jsme zvažovali, že s mým kolegou, že se umě, necháme i zaměstnat, že s ním budeme pracovat. Krizový manažer, Václav. Krizový manažer, co restrukturalizuje firmy, přijde do nějaké firmy, kde to nevypadá vůbec dobře, uh, udělá tam velké změny, razantní změny a potom z té firmy odchází, jak už ji nastartuje, takže je jeden z nejle, nebo troufám že nejlepší krizový manažer v Česku, jeden z mal, nebo snad jediný Čech, který se dostal do, dvakrát do Financial Times dokonce. Má za sebou přes 30 restrukturalizačních projektů velkého typu jako ČSA, a Setuzu tuším, že dělal, a, další tady, tyhle tady, tady myslím, že Vítku více. To, to bude asi člověk, kterého lákají mnohem větší konference a mnohem větší jakoby, hráč než jste vy s odpuštěním. Jak se vám podaří takové lidi získat? Překecáme, no. <laughs> Musíme ho <laughs> překecat úplně. Takže my už na jsme byli v kontaktu i nějak předtím a spíš jako se snažím u těch lidech vzbudit to, že jsou ve fázi, že mají co předat, Jinak nikdo z toho samozřejmě nebere žádný honor, všichni to při vystupují zadarmo. A spíš to, že můžou ty své zkušenosti nazdílet dál a pomoci, můžou mít nějaký úplně zase jiný dopad. Jo, je, na někdo, to... je někdo, kdo tě odmítá vytrvalé a koho jsi tam zatím ještě nedostal k vám? Jo. Řekneš, že to je? Ondřej Novotný <laughs> z OKTAGONu. Zatím který ne, jo? prostě s ním se nám nedaří dobře komunikovat. Takže si to slyší a bude chtít u nás vystoupit, tak dveře má otevřené, ale dobře, to je zatím to. jediný člověk, s kterým nám to úplně nezafungovalo. Další řečníci? Takže pan Václav Novák, potom je to Věra Palkovská, primátorka Třince. Tady musím říct, že my jsme zcela apolitičtí, takže nám nejde o to, za kterou stranu kope. Nicméně myslím, že to je nějaké místní združení, že to není žádná parlamentní strana. Ale ten aspekt, proč jsme si ji pozvali, je protože vlastně téma toho setkání je prodej sebe, produktů a vize. Takže tam nám zapadá do toho, že pan Nová, dokáže prodávat ty vize, že když přijete do té firmy, která je na nic, tak musíte jako natchnout ty lidi, že to bude dobré. A paní Palkovská se má právě zaměřit, jako jak prodat sam, sama sebe, protože ona vlastně sebe prodává a už je nejdéle sloužící primátorkou nebo i starostkou snad, myslím, že ale primátorkou v České republice, protože už má, nevím, snad páté funkční období za sebou. A, takže tam se nechceme zaměřit doma, jaké názory politické, ale na to opravdu, jak se prodat, aby v jejím případě jste byli znovu zvoleni a co si s toho můžeme my vzít, jako do toho podnikání zase nějakou inspiraci. Takže to, to, jsou, to jsou řečníci letošních... a ještě, které bych chtěl dodat. A to jsme chtěli zase, ten nám zapadá do toho trojísku tak, že je to relativně mladší člověk, který už toho hodně dokázal, má velmi úspěšnou firmu Spray Vision, která jako jedna z malých firm má svůj vlastní produkt jako, a sídlí tady v Moravskoslezském kraji a k tomu má ty celosvětové ambice. Jo? Že to není tak, že tady budu, že většinou ty firmy fungují tak, že tady nějak v našem kraji něco budu dělat a když se bude dařit, tak půjdu směr Praha. Jo? Pořád ještě se nedaří, že třeba bychom se pojeli do toho Polska nebo těmi směry, ale oni opravdu přemýšlí, že ne, náš trh je prostě planeta, je to svět, my prodáváme do Evropy, do Spojených států, do Asie. Tak, a Petr Jan že... takhle uvažuje. Přesně tak, no. Takže to je jako jak nad tím přemýšlet. A musí to dařit hlavně realizovat. Takže ta firma neustále roste. Mají moderní produkt pro lakovny, díky kterému ty lakovny ušetří spoustu barvy. A mají nejenom jako fyzický produkt, ale mají k tomu ten software. Takže... A my celkem mrzí, že se tady povídáme o té skvělé konferenci a už vlastně se na ní lidé nemohou dostat. Budou mít možnost nějakých online výstupů, nebo můžou se na potom podívat někde No my zvažujeme, ještě nechci to slíbit, ale zvažujeme, samozřejmě nevím, jak to bude finančně nákladné, že bychom chtěli udělat nějaký online streaming pro ty, co místo, nevím, večerní ulice nebo nějakého programu takového si budou chtít pustit uh, tu naši akci, tak bychom to chtěli zkusit. Jo? Nemůžu to zatím slíbit, ale chtěli bychom to zkusit, uh, že by se mohl mrknout ten online stream. Tome, ty, kromě toho, že uh organizuješ setkání v rámci Patriotu MSK a staráš se o tu neziskovku, tak samozřejmě i podnikáš. A myslím si, že by byla celkem ostuda, kdyby člověk, který tohle všechno organizuje z vety nejšpičkovější podnikatele a snaží se pomáhat v růstu jiným, kdyby, kdyby on sám nerostl a nepodnikal dobře. Zkus říct, prosím, v čem vlastně podnikáš a jak se tvým firmám daří? Tak vlastně, co mě živí, je, že máme personálku, Máme účetku, teďka do toho máme ještě nějaké v oblasti nemovitostí, co se pohybujeme, že máme nějaké, nějaké projekty, které dáváme dohromady. A v, asi příští rok budeme zakládat ještě firmu na digitální technologie, protože ještě k tomu pro ty naše firmy, co si vyvíjíme softwary vlastní, tak uvažujeme, že by se to nabídli i mimo ty naše firmy, třeba další. Někdo to může vnímat zase konkurenci, že to můžeme nabídnout, ale teď se používá takový pojem, distraptovat, distraptovat, to říkám správně, distraptovat to své podnikání, že vlastně to, ty technologie, na kterých jsme si sami vyvinuli, chceme nabídnout dál. Co to konkrétně znamená? Máme třeba účetku na stejnou CZ, máme 400 klientů po republice a vyvíjíme si vlastně software, aby ty naše účetní to měli jednodušší a zároveň vytváříme i reporting, že ten klient ví, jak je na tom zdaně má, podívá se v mobilu, máme online šanon, přes kterého si zakládá ty doklady tak vlastně si říkáme, proč by tyhle ty systémy nemohly využít i jiné účetní firmy. Takže to je ta, ten směr, kterým chceme třeba i jít. Jo, v personálce je to stejné. Máme něco, jak by svůj vlastní personální systém, k nám na míru a taky si říkám, že možná jiným firmám, které nabírají nebo mají nějakou fluktuaci zaměstnanců, protože my fakt nabereme přes 100 zaměstnanců za měsíc, 80, 70 jich propustíme, máme jednak ty dělnické, ale máme i THP pracovníky, které zprostředkovávají manažerské pozice, takže vlastně tam už máme celou tu plejadu, vlastně celou tu škalu těch různých pozic, tak taky vlastně si říkáme, že i toto dál bychom mohli, mohli pomáhat v, O jiným firmám v tomhle. Tom. Takže já bych to řekl, účetka, personálka, teď ty, ty nemovitosti, co řešíme a chceme rozvíjet i tu digitální firmu. Díky Patriotům, to, co se mi dozvíme o těch zajímavých lidí, se snažíme i primárně pro nás jako dávat do toho podnikání a do, do, těch firm, protože to mi přijde jako asi takové nejzajímavější, protože jenom se o tom baví, je to super, ale to vlastní zkušenost, je k nezaplacení, potom. Ty jsi řekla, že jedním z cílů je zlepšovat to podnikatelské prostředí, na jaké úrovni eh, podle tebe dneska je podnikatelské prostředí, podnikatelská etika. Eh, začínali jste před deseti lety, takže už nějaký vývoj asi si, mm -hmm. jako bych mohl zaznamenat. Jak se to změní? No, uh, já to nechci paušalizovat, protože určitě to neplatí, že to vždycky tak je. Obecně za to bych chtěl, nebo mám dojem, nemůžu to podepřít daty a tak, že je prostě rozdíl, když někdo je mladšího věku nebo toho, je ten zkušenější, dejme tomu, obecně u těch zkušenějších ta ochota sdílet je mnohem menší. Jo, a spíš je to jenom tak, jako, že prostě si chrání to svoje, takže v tom ten rozdíl v té otevřenosti je zcela určitě, si myslím. Ale jsou i takoví, co jsou staršího věku narození, jsou zkušenější a mají takové to, že rádi pomůžou. Ale těch je jako procentuálně méně než u těch mladších. U těch mladších zase, zase spíše problém té exekutivy, že oni potom jako jsou, že by o tom si rádi povídali a tak, jako nemají s tím problém, mají problém cokoliv udělat. Jako. Takže každé to má, já jsem teďka možná v té generaci asi uprostřed, takže vnímám, každá to má jako něco, takže nechci říkat, že jedni jsou lepší, druhý jsou horší, to ne ale v tom se to asi mění no jakože mi přijde že ta nálada k té otevřenosti se zvyšuje a někdy u těch mladších nálada k té akce schopnosti se snižuje. Mm, ideálně to propojit nějak. Takže pokud se nepletu, tak ty jsi řekl, vlastně řekl, že máš čtyři firmy, máš Patrioty MSK, teď si s tím tatínkem druhého dítěte svého, třetího, ty to už to nestíhám čeče počítat, třetího. nechceš udělat nějaký speciální workshop, jak se nezbláznit z toho všeho a jak si třeba udělat čas na svou manželku, rodinu no, a my to máme, ale interně čas. pro naše lidi, my to máme. jako. Jo? Uh -huh. No takže co máme, takže si zván, když těch Jak těch to děláš tě? ty teda? No my hodně těžíme z toho, co jsme se naučili, jak ti studenti v té studentské organizaci, protože tam jsme měli možnost se setkat se zajímavými kouči, mentory od Milfajta přes různé, tady bych chtěl zmínit možná ještě Mirka Spoustu, který mě neskutečně posunul. Takže tu máme, to ještě těžíme pořád z té neziskovky, z té studentské, co nám to dalo neskutečně moc. Takže já nemůžu říct, že jsme se něco my jsme obšlehli to, co ostatním, co byli dobří, fungovalo. Jo? Takže takže jako, co děláme? A pak jsme to dali vlastně do takového čtyř potažmo sedmihodinového bloku, který sem tam mýváme pro naše interní lidi. Jako to je ten time management, jak pracovat s kalendářem a tak. To jsou takové základní základní věci čerpáme z Kaviho, sedm návyků skutečně e, efektivních lidí. A to zní všechno strašně dobře. To... Až mrzí, to... že tady není Lucka, tvoje žena, já bych se jí zeptal, jestli to všechno, jo. o čem mluvíš, jestli plníš, plní, že jestli to zvládáš. Jo, no. tak nemůžu říct, že to plně ne, zvládám na 100%, to ne, ale jako mám dobrý pocit, není to, to že bych se potřeboval tady e, e, jít na dva týdny e, se, se, nějak vyležet, nebo nějak tady toto, že bych byl vyhořelý a to, to mm. ne. Mě to strašně baví totiž a tam Jenom co já vidím u lidí, kteří prostě to, co dělají, že strašně baví, tak jediné je to, že vás to fyzicky jako dožene, že, že prostě vy ty, věci chcete zvládnout hodně a nerozlišujete, že jako co je, koníček, co je práce, protože to je v jednom, jo, tak možná v tom se, čím budu starší, tak tím více budu muset hlídat, no, abych se úplně jako fyzicky neuvařil, ale mentálně jako si myslím, že super, no, to jako mi to vyhovuje. Tak ať se ti to daří e, se neuvařit. Snad jo. Kůj jsi přišel našeho podcastu Počuní a hodně štěstí. Já taky děkuji za pozvání. Ahoj. Chcete Počuní? Odebírejte nás na YouTube a poslouchejte nás všude, kde se poslouchají kvalitní podcasty.